vámi se všemi. Nebojte se, světlo bude za chvíli. Všechny vás vítám. Vítám účastníky chodimských občínek, kteří přišli do kostela a také se zapojí do bohoslužby. Je už to taková pěkná tradice. Neděle je den Pána Ježíše Krista z mrtvých vstalého. My se s ním chceme setkat v evangeliu, slyšíme, že se dotkl člověka a tomu člověku to přineslo něco nového, proměnilo ho to. A tak prosme, aby také nás toto setkání lidské, ale s Pánem Bohem, s Kristem, aby nás proměnilo, abychom zažili Boží dotyk. Když se to mohlo stát, tak se odřekněme hříchu, litujme své hříchy. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlení, slovy, skutky a nekonám.
Švihova teče voda. Okolo Švihova teče voda, nápí se má milá, jak je dobrá, nápí se má milá, jak je dobrá. Já jsem se jí napila, však už má dost. Já jsem se jí napila, však už má dost. Níčko ti děkuju za účinnost, níčko ti děkuju za pivečko nežli voda, lepší je páninka nežli doba, lepší je páninka nežli doba. Lepší je pšenička nežli ovec, lepší je pšenička nežli ovec, lepší je mládenec nežli dovec, lepší je mládenec nežli dovec. Mám milá, má hezko, viděl jsem.
muzika nám hrála.
vás zajímalo, co rdek drdě znamená v českém překladu, pak vězte, že to jsou ďábelská kolena. Takže tolik vlastně k letošním občinkám. 25. ročník končí právě teď. Mě dovolte, abych vás už teď pozval na ten 26. a pokud se vám nechce čekat na folklor celý rok, pak přijďte 1.12. v 18 hodin do divadla Karla Pipicha tady v Chrudimi, kde bude mít tradiční koncert, trochu vánoční, místní soubor, národopisný soubor Kohoutek s Chrudimi. Já ještě jednou poděkuji, abych to vzal správně, Šumavě z Klatov. Kolasu z Kralic na Hané. Bonici a Denici ze Zlína. Samozřejmě také Ordek Drdě. Okay, we're like here in Chrudim. We got invited from the main organizers, from the Kohoutek. Yes, Kohoutek, and they invited us to come and be a part of this festival. So this is why we are here. Takže nám se tady velmi líbí a jsme rádi, že jsme dostali pozvání od souboru Kohoutek a líbí se nám tady. Jak o ně bylo postaráno, jak se vyspali, jaké to bylo večer na merendě. Everything was really fine. The accommodation was great. We had rooms in a pension, yes. And our time here was great. We really liked the program. This town is beautiful, so we got to see a little bit of it. We went to drink a cup of coffee and beers. Really, really like the Czech beer here. So we had fun. Takže co se týká ubytování, krásné v penzionku máme zajištěné a moc se nám líbí i vlastně tady to město Chrudim. Měli jsme i čas se tady podívat a okouknout, to je to krásné. Stihli jsme tady i šálek kávy a stejně tak i výborné pivo. Že přejeme šťastnou cestu do Rumunska a těšíme se na brzké shledání. Thank you very much. We hope to be back soon here in Chrudim. Doufám, že se sem taky brzy dostaneme.